šestí dětskama skoro. Tak, super, paráda. Jsme asi pravděpodobně online. Jestli to zase někdo můžete zkontrolovat někde ve skupině, jestli někdo třeba nějak vidíte, já teda to mám otevřené, ale mi se to většinou nezobrazí z nějakého důvodu, nevím proč. V každém případě, přátelé, zdravíme vás, přejeme vám hezký večer. Dneska jsme tady vlastně s dalším pokračováním našeho skupinového coachingu, který už skoro začíná mít určitou jako tradici. V podstatě si myslím, že máme za sebou dvě nebo možná už dokonce tři vysílání. A dneska jsme se na to dost těšili a někteří z nás se hodně poctivě připravovali. Byly tady takové jako zkazky toho, co kdo dělal předtím, než vůbec tohleto vysílání jakoby začalo. Takže myslím si, že to dneska bude hodně výživné a bude to pravděpodobně i hodně zábavné z toho, co jsem jako slyšel, jak se někteří lidé připravovali. A myslím si, že tímhle to můžeme jakoby vykopnout a můžeme začít a můžeme se dneska bavit. Máme před sebou zhruba nějakých, řekněme, 58, 59, 60 minut, které využijeme k tomu, že odpovíme zase na nějaké otázky, které jste nám dávali v průběhu posledního třeba měsíce, kdy jsme měli poslední vysílání. A zkusíme tak nějak jako z různých úhlů pohledu poreferovat nebo řekněme odpovědět na ty vaše otázky jako takové a uvidíme, co z toho vzejde. Já doufám, že to bude mít hodně přínosu pro vás, že to bude mít určitou hodnotu a že si z toho něco vezmete. V každém případě tenhle ten stream, tenhle ten webinář pořádáme z mentoringového programu, kterého jsme součástí a kterého je součástí i ta skupina, ve které jste momentálně, kde vysíláme. A ten mentoringový program jako takový, budeme se na něj v průběhu toho našeho dnešního vysílání mnohokrát určitě odkazovat. V každém případě to, co to je, tak jenom to uvedu hnedka na začátek, abyste měli představu, tak je to vlastně jako prostředí lidí, program, který vlastně ve skutečnosti pomáhá lidem, kteří se chtějí v životě posunout kupředu a kteří chtějí rozjet si něco svého. Vybudovat podnikání, které jim dá v podstatě dodatečný zdroj příjmu, který bude, řekněme, opakujícího se rázu, to znamená takový, který dává jiné možnosti než třeba aktivní příjem ze zaměstnání a který dává životní styl, možná posléze i třeba svobodu. A prostě je to něco, co většina lidí nemá, co většina lidí by chtělo, ale v běžném klasickém zaměstnání se toho zpravidla nedá dosáhnout. To znamená, dneska jsme se tady sešli s mými kolegy, s partnery, s mentory a dneska se budeme na tohleto téma bavit, budeme odpovídat na různorodé otázky a já si myslím, že jsme na konci toho úvodu jako takového. Jmenuji se Robert Slovák, tu skupinu jsem založil a budu vám k dispozici, kdykoliv budete potřebovat, třeba i v rámci toho měsíce jako takového, můžete se ptát na nějaké věci, které vás prostě budou zajímat a můžu být k dispozici, můžu poradit. Předávám slovo tímto mým kolegům, partnerům, kteří jsou tady na tom streamu. Možná pár slov o vás, možná jméno, možná jak dlouho jste součástí toho mentoringového programu jako takového, ale fakt jenom velmi stručně, ať se můžeme vrhnout na ty otázky jako takové. Takže poprosím vás, třeba můžeme od Klárky začít třeba. Tak hezký večer, já vás všechny moc zdravím, jsem dneska plná energie, jak Robert říkal, tak dala jsem si trošku vinka, abych se tak jako naladila a byla spontánní, ale moc se na to těším, s tohle skupinou jsem asi 3 roky necelé a strašně mě to jako naplňuje, baví a posouvá kupředu. Jinak vlastně asi věnuju hodně jazykům, hlavně španělštině, potom kosmetice a v podstatě buduju si své podnikání a pasivní příjem. Takže moc se na dnešek těším a věřím, že si to užijeme a určitě předávám slovo dál Jindře. Děkuju, Marko. Takže já taky zdravím. S mentoringovým programem jsem vlastně více jak 10 let a v téhle skupině zastupuju tak nějak maminky s dětma, nebo spíš i tu starší generaci, protože už tak nějak spadám do ty kategorie 50+. A co se týče, řeknu, odbornosti, tak hlavně teda přes domácí prostředky a výživu, včetně potravinových doplňků. Takže cokoliv se budete chtít ptát z téhle kategorie, jsem tu pro vás. Děkuji, Jindro. Tak, Zdeňku, můžu poprosit? Ano, dobrý den, já vás zdravím, mé jméno je Zdeněk Matějka a součástí mentoringového programu jsem asi 6 let. A
Jinak kromě mentoringového programu se věnuju přepravě seniorů, takže vozím ve městě seniory k doktorům. A jinak to, na co se specializuju poslední dobou, je na stav mysli, myšlení obecně a vlastně na osobní rozvoj. Super, díky Zdeňku. Marku? Tak Roberte, děkuju za slovo. Já taky vás zdravím všechny, přeju hezký večer. A co teda týče mě a mentoringového programu, tak já jsem ho součástí, dejme tomu, tak 2 roky, typuju. A krom teda jako budování podnikání, co se týče mýho pracovního života, tak dělám v telekomunikacích momentálně, pracuji jako prodejce. A to za mě asi všechno. Předávám slovo Přemkovi, děkuju. Super, díky Marku. Děkuji za předání slova, zdravím všechny, ti, co mě vidí, ti, co mě slyší, ti, co mě nevidí, tak mě aspoň slyší. V každém případě moje jméno Přemysl Doubek, zdravím vás všechny z Vysočiny, z Humpolce. Něco krátce o mě, s Robertem jsem v kontaktu cca 5 let, potažmo s mentoringovým programem. A jinak funguji jako obchodník a zároveň provozuju coworkingové centra, respektive síť coworkingových center v Humpolci a teďka nově v Jihlavě. Takže tolik ke mně. Super, děkuju Přemku. Tak a já si myslím, že máme úvod za sebou kompletně, takže pojďme se vrhnout na tu první otázku. Já tady mám od někoho postul otázku v podstatě, jak vyzrat na nedostatek zakázek, ne času, ale nedostatek zakázek. Takže já nevím, je někdo, kdo by se chtěl třeba tohodle zhostit a dát nějakých pár prvních třeba tipů, co třeba dělal, je tady pár obchodníků, je tady lidi, co mají spoustu zkušeností s různýma věcma. Co třeba jakoby je takový nějaký běžný přístup, něco, co sami jako řešíte, jak se staráte o to, abyste měli jako zakázky, zákazníky a nějaké tipy, povídejte, někdo, kdokoliv. Nebo začnu. Chcete někdo tak začít? Já klidně se teda vyjádřím k tématu, jestli můžu začátkem. To je taková, to je jako dobrá otázka samozřejmě na začátek. A ono těch věcí takhle, co já teda teď se přiznám, dělám přímo jako v prodeji teďkon, to znamená, že jako řeším každý den, kde brát jako kontakty, kde brát klienty. A obecně jako jedna věc, co je dobrá, je být furt v kontaktu s lidma a prostě kamkoliv jdete, se snažit se jako seznamovat a rozšiřovat si nějaký svůj jako, říct, síť kontaktů, dejme tomu jako takovou, protože já takhle, já různě chodím mezi lidma a třeba ať jdu kamkoliv mimo práci, tak prostě se tam všude jako zakecávám, bavím se s lidma na všech místech a občas si vyměníme vizitky a občas z toho dopadne třeba i nějaký jako kšeft, co se týče těch telekomunikací. A co je jako druhá hlavní věc asi, je jako samozřejmě čas, který do toho investujete. Jo, dám příklad, já když zavolám 20 lidem, že si s nima chci domluvit schůzku, tak v průměru tak jako 5 schůzek dopadne a většina lidí se jako na to nechytne, nebo je to nezajímá. Jo, to znamená, čím širší pole kontaktů máte k dispozici, tím jednodušší je samozřejmě najít někoho, kdo bude mít zájem o tu službu, kterou poskytujete. Jo, to znamená, je to prostě, čím víc lidí máte, čím víc lidí znáte, tím větší potenciál s někým řešit nějakou konkrétní nabídku, kterou jako momentálně máte k dispozici. A třetí věc, která asi za mě k tomuhle, je nějaká jako efektivita. Jo, já čím díl navolávám nebo domovám, bavím se s těma lidma, tak čím víc to jako trénuju, tím víc chápu, co ty lidi vlastně potřebujou a co je pro ně důležitý. A co se týká jako teda mých zkušeností s prodejem momentálně, tak celý prodej se točí ohledně toho, co ten člověk jako potřebuje, co toho člověka zajímá a ve chvíli, kdy vy objevíte nějakou potřebu toho člověka a jste schopný jako naplnit tím, co nabízí vaše firma, tak v tu chvíli on si velmi rád jako zaplatí a bude buď využívat produkt, který prodáváte, nebo jako využívat vaší služby, ale obecně jako lidi nejvíc zajímá, co z toho budou mít. To je, nebo tak, co zatím tak, jako, tak na mě působí. Jo, takže vlastně ty lidi zajímá nejvíc, co z toho já budu mít, proč bych si to jako měl objednat. Co mi to přinese a k čemu mi to bude. A vy, když budete schopný odpovědět na tady ty základní 4 otázky tomu člověku a jako v podstatě ho přesvědčíte v vozovkách, že má spolupracovat tím s váma,
tak on si to mile rád objedná. A nebo mile rád si nechá poradit. Jo, ale vždycky je potřeba působit, aby ten člověk měl pocit, že jste tam pro něj a že se mu nesnažíte něco vtlačit násilím, ale že se mu snažíte jako pomoct, opravdu jako nezištně, jestli takhle můžu říct. A jste tam jako pro něj a chcete mu vlastně pomoci vyřešit nějaký problém, který má. Jo, a každá cílová skupina lidí má samozřejmě jiné potřeby a řeší jako jiné věci. A pak je potřeba to teda cílit i konkrétně, ještě se poslední věc zamyslet nad tím, s kým jako jednáte a co by takovýhle člověk jako mohl potřebovat. A pak hledáte vlastně jako potenciál, jak to naplnit, tu jeho potřebu. A ve chvíli, kdy se vám to podaří, tak prodáte. V podstatě. Super. Zjednodušeně. Děkuju, Marku. Hele, tohle to je otázka v podstatě, promiň, že ti do toho skáču, když tak ti ještě dám hnedka slovo, ale tohle, já jsem si uvědomil, jak jsem to začal povědět, že to je otázka v podstatě na celou tu hodinu, takže si myslím, že stejně asi se moc nedostaneme ničemu jinému, ale protože každý má nějaké různorodé zkušenosti, já jsem teďka co si povídal, Marku, tak já jsem si udělal asi 8 poznámek, o čem bych chtěl mluvit, jestli se dostanu ke slovu. Ale nechám teďka někomu jinému možnost třeba ještě do toho nějakým způsobem zasáhnout nebo prostě říct nějakého jiného úhlu pohledu ty věci. V každém případě děkuju, nebo jestli chceš ještě pokračovat, Marku, měl jsi ještě něco, já se ti možná trochu skočil řeči, omlouvám se. Ne, úplně v pohodě. Já právě jako, jak jsi říkal, že by se mohli mluvit 5 hodin jenom o tomhle, jo, si myslím tady, že jsem to schválně jako uzavřel už, aby dal prostor někomu dalšímu, případně aby jsme se dostali třeba i jako na další otázky. Takže jestli někdo chcete zapojit, tak můžete. Za mě vše. Někdo ještě třeba, kdo by chtěl, a pak mám ještě pár nějakých věcí taky, co bych tomu rád řekl. Já se rád vyjádřím, přeci jsem taky z oboru, podobně jako Marek. Dělám taky obchodníka. A za mě je to jistý uvědomění si, co mám k dispozici, ať už produkt nebo službu, a co z toho chci mít? Ve chvíli, kdy si tohleto uvědomím, tak si potřebuji zodpovědět další dvě otázky. A to je, kdo má být mým klientem, respektive na koho cílem? Jestli cílem na malé děti, na teenagery, na seniory, jestli cílem na podnikatele, nebo cílem na zaměstnance. Tohleto je potřeba si definovat, abych v tom potom jako neplul od jednoho k druhému. A jako nestřílel slepejma, jak se říká. No a samozřejmě ve chvíli, když si tohleto zodpovím, tak potřebuji vidět cestu, jak se k ním dostanu. Jinými slovy, já potřebuji mít plán. Vždycky potřebuji mít plán na cokoliv. Jakmile chci být v něčím úspěšný, tak prostě potřebuji mít plán, chcete-li business plán. A ve chvíli, kdy tohleto budu mít, tak můžu pokračovat dál. A já jsem se v rámci mentoringového programu naučil 2 principy, kterých se už několik let držím. A když si tyhle ty principy osvojíte, tak na základě toho můžete stavit. Jeden princip, já jsem kluk z Vysočiny, kluk od Brambor, mý kolegové v obchodníci se ze mě dělají většině srandu, že jsem zemědělec a já jsem s tím úplně OK, protože já se řídím jedním principem a to je princip sedby a sklizně. A v tomhletom principu, respektive v tomhletom zákonu, který je vepsaný v písmu, tak platí, že zasejete vždycky přesně to, co sklidíte. Zasejete to ve větší míře, než sklidíte to ve větší míře, než jste zaseli. No a samozřejmě to sklidíte o něco později, než jste zaseli. A tady je to později, je třeba si jako skutečně uvědomit, protože občas mnohdy v té dnešní instantní době lidi očekávají úspěchy a nárůsty a obraty ideálně během prvních pár dní. Nedej bože, když to má být týdny, tak dejme tomu ještě to snesu. Ale aby si jako náhodou někdo udělal plán na půl roku, na rok, na 2 roky, na 5 let, no to už je science fiction v té dnešní době, kdy se všechno mění ze dne na den pomalu. Jo? Takže tohle je první princip, který když si osvojíte, který když se naučíte a začnete aplikovat do svého života, tak máte z velké části vyhráno. No a druhý princip, je to zároveň věc, která vám spoustu věcí může zhatit. A to je naučit se selektovat věci, na které máte a nemáte vliv. Mnohokrát a já se kolikrát přichytím za ten den, že se zabývám věcma, kterýma se zabývat nemusím, protože v tuhle tu chvíli já absolutně na ně nemám vliv. Dneska se mi to dokonce stalo, zaplať pánu za jednoho mýho kolegu, který mě usměrnil a řekl mi, Přemku, dobrý, chápu, ale tohle to teďka není úplně na tuhle tu debatu, pojďme to odložit a pojďme se věnovat těm věcem, na který teďka máme vliv a můžeme aktuálně řešit. Takže tohle je totiž velký žrout času, když se naučíte si určovat priority a řešit věci skutečně, na které máte vliv, tak
je další míra pravděpodobnosti, že to, co jste si naplánovali, tak v kombinaci s tímhletím stanovením si priorit a řešením věcí, který máte vliv, plus zákon princip Serbia sklizně, máte vyhráno. Super, děkuju, Přemku, paráda. Ano, to je velmi důležité mít určitě jako trpělivost a vytrvalost a prostě přidávat ty zrníčka a přidávat na tu hromádku, aby se to něco prostě zabilo. To je jako důležité. Hodně lidí se jako hodně rychle vzdá, takže to je super důležité. Tak někdo ještě další, nebo máte k tomu nějaký podnět? Kdo by chtěl? Já bych ještě měla, jestli se můžu k tomu trošku vyjádřit. Já zcela souhlasím i s Markem, i s Přemkem, skvěle to vysvětlili. Já bych tomu ještě doplnila takové další jako věci, jako je empatie a intuice. To je něco, co mi jako hodně funguje, a protože taky pracuji hodně s lidmi a samozřejmě mám i různé zákazníky. A ono je to o tom právě, jak ji říkal Marek, je potřeba vidět, co ty lidi potřebují, takže jim hodně naslouchat a být tak jako empatický a používat trošku i tu intuici. A myslím si, že ono se to pak vrátí. Když ti lidé se naučí víc dávat, než brát, tak a dávat třeba něco vždycky navíc, což já vždycky se snažím, dávat něco navíc, něco ze mě, tak ono se vám to potom vrátí. A hodně to funguje i na tom doporučení. Protože ti lidi si mezi sebou prostě řeknou, u koho se cítili dobře, jaká služba se jim líbila, a potom se třeba k vám rádi vrací. A to funguje jako úplně na 100%, takže můžu říct, že tohle je další věc. A vlastně, co bych ještě doplnila, tak je fajn myslet na tu cestu a ne na ten cíl a na ten výdělek a prostě si tu cestu k tomu zákazníkovi, k tomu klientovi nějakým způsobem jako užívat. Protože my strašně moc jako myslíme na to, co tím získáme, co tím vyděláme. Samozřejmě je to fajn, protože jsme nějakým způsobem ohodnocení. Ale trošku se zaměřit jako pocitově z mého hlediska. Věcné empatie, intuice, to je něco, co třeba jako mně funguje. Vím, že spousta lidí na to není třeba takhle jako naladěna, ale ono, ti lidé k vám pak začnou přicházet a ani nevíte prostě odkud. Jo? A najednou se to jako stane a ty zakázky a ti lidé prostě přijdou. Takže to je jenom tak za mě, co mě funguje, co bych ještě doplnila, co můžete třeba zkusit a nějakým způsobem využít. Je fakt, že ta intuice je důležitá pro třeba pro komunikaci s lidmi nebo vůbec pro obchod, pro tvoření, prostě podnikání, protože když to jako naladíte a když v tom vlastně se budete trénovat, což se souvisí s tím zákonem Serbia sklizně, tak vy jste schopni postupně si vypěstovat nějaký takový, nevím, jestli je to intuice, možná je to jenom čistě jako na základě nějaké psychologie, kdy prostě vnímáte toho zákazníka, vidíte ho očima, prostě nějakým způsobem vnímáte smysly. Tak já prostě, když řeknu něco občas, tak pocitím nebo projede mnou jakýsi vnitřní jakoby pocit. Pocit, že to je to správně, co jsem řekl, to, co mám, nebo co jsem měl říct, aby to prostě zabrnkalo na tu správnou jakoby notu. A toho se dá podle mě, jakoby, k tomu se dá podle mě dopracovat. A je to prostě trénink, možná je to intuice, možná je to prostě na základě nějakých psychologických věcí, ale není to důležité, hlavně, že to pro vás jakoby funguje, takže může tam být i tady tahleta věc. Takže díky za to, Klárko, je to určitě důležité, jak vyzrat na nedostatek zákazníků. Má ještě někdo něco k tomu, nebo můžu já k tomu říct něco dalšího? Já jsem ještě chtěla v podstatě předeslat, protože kolegové mluvili o tom, když už teda máme s kým jednat, tak jak to. A já, protože teda stejně jako Marek snadno se seznamuju, řeknu na ulici, v obchodě, kdekoliv, tak bych spíš k tomuhle chtěla dodat to, že ty lidi k nám přitahuje to, že navážeme oční kontakt, protože jestliže si ty lidi všimnou, že ano, koukáme se na ně, tak si uvědomí, že někdo jim věnuje pozornost. Lidi mají rádi, když jim někdo věnuje pozornost. Super. A hodně v tom navazování kontaktů pomáhá úsměv. Takže jestliže na člověka zaměřím pozornost, usměju se na něj, mnohem snadněji se mi s ním navazuje rozhovor. Paráda, děkuju. Zdeňku, ty chceš něco k tomu dodat, nebo jak to máš? Já bych jenom dodal k tomu, co teďka řekla Jindra, že jak jsi říkala, že se ti snadno navazují kontakty, tak ne každý to tak má. A já osobně to mám tak, že jsem spíš uzavřený, melancholik, a
že se učím být sangvinikem, takže jako mám to takové výkyvy, jakože někdy jsem prostě uzavřený v té své hlavě, ale někdy prostě se mi povede, že najednou se prostě naladím na tu notu a jsem jako rozjetej a s lidma se bavím s úsměvem, tak podobně, jak tady vystupuje Marek, ale on to má pořád, já to mám jenom někdy, takže chci jenom říct, že se to dá naučit. Jo, to je ta myšlenka na závěr. Super. A já si myslím, spousta lidí má třeba jako představu jako paradigma, které není vlastně vůbec pravdivé, že když už chcou uspět v rámci třeba obchodu, podnikání, biznesu a tady těchto těch věcí, takže potřebují být jako extrovertní. Pravda je tak, že spíš lidé, co jsou introvertní, jsou mnohem úspěšnější. Většina populace to nechápe, ale víceméně obchod není o tom, že mluvíte. Je to spíš o tom, že dáte otázku, položíte ji a mlčíte. Pak posloucháte a položíte další otázku. A posloucháte. V podstatě jste spíš nebo více jste v roli kouče, konzultanta, mentora, anebo prostě někoho, já nevím, v kostele jsou, jak se jim říká, když vás ke zpovědi, když chodíte, jak jste členem spolu, jak se jmenuje, to je kněz, tak jo, jdete ke knězi, tak prostě on taky vám dá otázku a poslouchá vás. A v podstatě to je ta správná role, než být jako extrovertní a snažit se někoho jako oslnit tím, jak všechno víte a všechno jakoby umíte a jak jste jako skvělí. Ne, spíš je to lepší jakoby se stáhnout trošičku do sebe sama, být v klidu, poslouchat toho druhého člověka a dát mu prostor, protože lidé neuvěřitelně rádi mluví a ještě více rádi mluví o sobě samých. Jo, takže to je spíš jakoby cesta k tomu, jak mít zákazníky, jak obchody mít a jak prostě vlastně nechat toho člověka na té druhé straně, toho potenciálního zákazníka, vlastně si to, aby si to prodal sám. To je to nejlepší. Proč vy máte něco jako prodávat? Jo, vždycky je lepší jako zeptat se, co vlastně toho člověka jako zajímá, tomu říct a on si to prostě jako ve své hlavě jako nějak jako ospravedlní a prodá si to sám. Jo, takže lepší je spíš se naučit jako mlčet. A ti lidé, co neumí mlčet, tak v tom obchodě nejsou až tolik moc úspěšní, protože vlastně ve skutečnosti dosáhnou toho, že tomu potenciálnímu zákazníkovi, který třeba v jedné fázi toho obchodu byl nadšený, tak mu to rozmluví. A on si řekne, ten chlap moc mluví a prostě s tímhle nic nebudu dělat. Jo, takže přestane a ten obchod se zhodí ze stolu a nikam to jako nepokračuje. Takže mnohem víc úspěšnější jsou lidé, kteří naopak jsou introvertně ladění anebo extrovertní, kteří se naučí dát si zpátečku v podstatě. Jo, protože můžou jako pokládat otázky a poslouchají. A čím více poslouchají, tím více se o tom klientovi dozví a tím mu můžou před jeho zorné pole dát něco, co ho skutečně může jakoby zajímat. Jo, takže děkuju za tu poznámku, to je moc dobře, že seš tady, Zdeňku, protože spousta lidí má tady tenhle jako tuhletu představu, že musí být jako extrovertní. A ač třeba já někdy vypadám extrovertně, třeba jako teďka, tak já jsem taky introvertně laděný, takže mám to podobně jako ty, že někdy to mám extrovertně, někdy introvertně a prostě tak nějak se mi to prostě podle situace mění. Nicméně, já bych ještě k tomu rád nějaké věci řekl, protože ta otázka zněla, jak vyzrat na nedostatek zakázek a všechny ty věci, které my jsme zmiňovali, tak jsou vlastně jako poplatné, jsou v pořádku a prostě všechny vám budou nějakým způsobem jako fungovat a pomáhat, ale ještě možná já bych se ještě vrátil na začátek vůbec jakoby toho vztahu nebo jak vůbec jako získat potenciální zákazníky, protože si myslím, že je to strašně důležité, protože třeba i lidé jsou v té situaci, kdy prostě mají jako naučenou nějakou prezentaci, mají nějakým způsobem jakoby naučené ty věci, které by měly jako říkat, ale vlastně neví, kde k těm zákazníkům v prvé fázi jakoby vůbec jako přijít, nebo ne k zákazníkům, ale v prvé fázi třeba k potenciálním zákazníkům. Kdo by vlastně o tom mohl mít zájem, ke komu by měli jakoby mluvit. Jo, a tady může fungovat jako x různých jako způsobů, x různých věcí, já tady mám pár nějakých jako věcí napsaných a není to jako konečný výčet, takže berte mě jako s rezervou, určitě by se k tomu dalo dalších 50 věcí přidat. Ale myslím si, že je dobré, když věříte tomu, co prodáváte nebo co prostě nějakým způsobem jako budujete, kde máte nějakou vizi, nějaký potenciál vidíte, tak si myslím, že je OK seznámit o tom rodinu a přátelé. Jo, oni většinou sice nejsou ten ideální zákazník, ale proč jim o tom neříct, mám mimo jiné nebo minimálně se na tom něco naučit, minimálně třeba získat první nějaké námitky,
a zjistit, co by vlastně, co ti lidé vlastně asi budou tak nějak řešit. Jo, a vlastně připravíte se na to, že budete pracovat potom s nějakými dalšími, s dalšími lidmi, ale už třeba cizími lidmi, ale budete mít dopředu, budete vědět z těch svých vašich přátel, kamarádů, známých přátel, nebo rodiny respektive, tak budete vědět ty první námitky, se kterými byste se mohli setkat. Jo, takže si myslím, že to je fajn. Nemá smysl to nějak hrotit, abyste ty lidi někde tlačili. Oni většinou nejsou ideální zákazníci, ale může to být dobrá cesta v prvopočátku. Pak samozřejmě jsou to ti známí jako takový. A když jsme se bavili o té cílové skupině, myslím, že Marek to zmiňoval, nejsem si teďka jistý, ale myslím si, že ano, tak tady je dobré, třeba právě Facebook vám může pomoci. To znamená, najděte si skupinu, která by potenciálně mohla mít zájem o vaše produkty, o vaše služby, o vaše podnikání, o vaše nápady, o vaše vize, o cokoliv prostě děláte. A najděte si nějaké zpřízněné skupiny, jo, kde je nějaká korelace, nebo prostě je tam nějaká spojka, spojitost. A vlastně v té skupině můžete začít jakoby komunikovat. Jednak tam můžete postovat nějaké příspěvky, když vám někdo něco zalajkuje, někdo něco sdílí nějaké příspěvky, tak máte možnost hnedka komunikovat s těma lidma v Messengeru, máte možnost je přivést do své vlastní skupiny, máte možnost s něma, já nevím, vytvořit třeba to, že si s něma domluvíte telefonický kontakt a promluvíte si s něma o těch věcech. Takže můžou to být zákazníci, které jako neznáte, anebo potenciální zákazníky, které neznáte, ale ve skutečnosti takhle jakoby převedete k tomu, co, o čem chcete jakoby hovořit. Nebo další věc, může to být webové stránky. Jo? Jestli máte nějaký jednoduchý web, tak tam stačí, nebo prostě stačí skoro jednostránkový web, kde máte popis nějaký jednoduchý toho, co prostě za ideu máte, možná toho produktu, možná té služby, nebo spíš toho řešení. Jo? To znamená, budete reflektovat na potřebu těch potenciálních zákazníků a jakým způsobem vlastně ten váš produkt či služba řeší tu potřebu. A vlastně třeba dáte těm lidem možnost stáhnout si něco zdarma, já nevím, PDF-ku vytvoříte jednoduché nebo jednoduché nějaké video, ať vám vloží e-mailový kontakt nebo telefonický kontakt, pak na ty lidi máte kontakt, když si to ti lidé stáhnou a víte, že ti lidé, že je to zajímá. A pak jim máte možnost zavolat, máte možnost se s nima pobavit, máte možnost s nima tvořit vztah, máte možnost s nima budovat důvěru. A na základě toho potom to přeměnit v rámci nějakého úspěchu, v rámci nějakého obchodu. No a asi, když se bavíme o té rychlosti, protože Přemek o tom mluvil, že to je dlouhodobější záležitost, často, protože někdy ty zákazníci prostě nejsou v tuto chvíli jako nastavení, že by to teď hned chtěli koupit, ale prostě je tam nějaká setrvačnost, prostě přemýšlí o tom, ale nejsou ještě v té fázi toho nákupu, nebo není to teďka pro ně aktuální a prioritní, tak může fungovat třeba PPC reklama, jo, třeba Facebooková reklama. Jo, zaplatit si Facebookovou reklamu 50 korun za den a třeba budete mít jednoho zákazníka potenciálního denně. A prostě takových lidí budete mít třeba v průběhu týdne třeba 5, možná 6, možná 7. A zase je to způsob, jak velmi rychle přijít nějakým výsledkům a jak rychle velmi přijít lidem, které fakt jako může velmi teďka zajímat nějaká vaše nabídka, nějaký váš produkt, služba, něco, co prostě řešíte. A ty výsledky tím pádem nemusí třeba trvat půl roku, rok, dva roky, 5 let nebo nějak dlouhou dobu, ale můžete se dostat k těm správným lidem mnohonásobně rychleji. Jo, takže těch způsobů je celá řada, ale stejně, abyste prodali, to, co si myslím, že je důležité, tak jsou důležité všechny ty věci, které říkali kolegové a jedna z velmi důležitých věcí jsou vztahy a důvěra. Jo, ať už to prostě uděláte přes Facebook Messenger, přes nějakou facebookovou skupinu nebo přes PPC reklamu nebo prostě jakýmkoliv způsobem, je tam důležitý vztah a důvěra. Takže to je to, o co byste se měli v té komunikaci s těma lidma jakoby snažit. Budovat vztahy, budovat důvěru, protože když vás ti lidé budou mít rádi a koupí nejdříve vás, tak koupí všechno ostatní potom. Jo, takže pamatujte na tohle, je to strašně důležité, vztah, důvěra, a když tohle budete mít, když si to s těma lidma budete, nebo dokážete nastavit, tak vyhrajete. Bez ohledu na to, co prodáváte. A tady to nás vrací k mentoringovému programu. Protože ten mentoringový program, kterého my jsme součástí, tak je kompletně, totálně, extrémně zaměřený na vztahy, na budování důvěry, na komunikaci, na práci s lidma. To znamená, jestli je to něco, v čem se chcete fakt jako posunout, tak je to dobrá cesta k tomu, jak to jako získat. Jak se dostat do skupiny lidí, kteří to mají fantastickým způsobem jako zpracované, co vám může hodně moc pomoct a co vás posune kupředu. Jo, takže jestli vás více zajímá něco o tom mentoringovém programu, tak třeba buď do chatu, nebo prostě napište zprávy a můžeme to rozkomunikovat a můžete se o tom dozvědět více. Toliko z mé strany pro tuto chvíli. A
Nevím, jestli ještě někdo do toho bych rád něco jako dodal, jinak půjdeme na další otázku. Pohodě? OK, fajn. Tak, super. Takže další otázka. Ta je úplně jako z jiného ranku a úplně z jiné oblasti, řekněme, ač prostě s těma věcma jako souvisí, protože ty věci jsou jako dost provázané. Otázka, která zní, jakým způsobem provádíte vděčnost? Takže kdyby někdo se chtěl k tomu vyjádřit, budu za to rád, pojďte na to. Máte slovo někdo z vás. Já určitě můžu třeba na začátek. Pro mě vděčnost ve vděčnosti je jako strašně velká síla a myslím si, že lidé by si opravdu měli vážit toho, co mají a být za to vděční a každý den si to opakovat. A já to dělám vlastně pravidelně každé ráno pomocí afirmací, co můžu jako doporučit. Takže kdo by jako rád se v tom nějak vlastně zapojil, tak já vlastně používám tu vděčnost tak, že si vlastně ráno říkám afirmace, které mě jako povzbudí a samozřejmě si i píšu, za co jsem vlastně vděčná a ono je hodně důležité, i jaký pocit u toho zažíváte. Takže já, když si třeba píšu, že jsem vděčná za rodinu, tak si prostě je důležité si to vždycky jako vybavit chvilku, jako se nad tím zamyslet a opravdu to jako procítit. To je nejvíc důležité, protože když si píšete jenom běžně něco takhle každý den jako stereotypně na papír, tak je to sice hezké, ale ono to nemá prostě ten hlubší význam. A tak si myslím, že je fajn i někdy si říct jako v duchu nebo si napsat, proč jste za to vděční a nebrat všechny věci prostě automaticky. Kort ještě v téhle době, když víme, co se kolem nás všechno děje, tak bychom si měli hodně vážit života, hodně vážit rodiny, zdraví a všech dalších věcí. No a já tu vděčnost hodně používám přes ty afirmace a taky si myslím, že si tím ty věci do života přitahuju. Takže si říkám v afirmaci typu jsem vlastně vděčná za to, že se mi štěstí lepí na paty, jsem vděčná za to, že jsem magnetem na lidi, které prostě chci přitahovat do života, které jsou mi přínosem. Jsem vděčná za lásku, za rodinu, za zdraví a tak dále. A tady toho si každý den opakuju a můžu říct, že opravdu mi do života přichází takový lidi, které si já přeju, na které jako myslím a za které jsem vděčná. A je důležité si ty afirmace říkat v přítomném čase. Jo? Není dobré si říkat to v budoucím čase, jakože někdy jednou budu mít něco, ale říkat si to, že to už mám teď a zkusit si to prožít. To si myslím, že je na to nejvíc důležité a to potom jako hodně zafunguje. Takže to je tak nějak za mě, jak já projevuju vděčnost, jak si ji každý den opakuju a jak to jako vlastně vnímám. Super, děkuju, Kláko. Někdo další? Já bych možná volně navázal na Klárku. Mně se tam totiž moc líbilo, teďka to možná trošku sparafrázuju, že Klárka řekla, že to musím cítit už teď, jakože už teďka jsem za to vděčný, už teďka to mám. A ono to skutečně tak musí být, protože spousta lidí se honí za bohatstvím a říká, až budu mít, typicky, co se týče nějaký dobročinnosti, protože co se týče mě, tak já vděčnost hodně projevuju v rámci dobročinnosti, to znamená pravidelně přispívám do příspěvkových nebo nějakých dobročinných organizací peníze. A zažil jsem situaci, kdy, protože jsem obchodník, takže ne každý měsíc vydělávám fixní částku, ale tak jako různě se to jako mění. A takže jsem se rozhodl, že tehdy, že budu každý měsíc odevzdat určité procento organizace, kterou jsem si vybral. A tehdy jsem si říkal, tyjo, není lepší, když si každý měsíc budu odkládat částku a jednou ročně té organizace pošlu tu částku a nebude to tak jako blbý, jako že jsem poslal tady 1000, ale za ten rok můžu poslat 12 000 a to už jako fajn. A řešil jsem tohleto s mým mentorem a můj mentor mi na to odpověděl. Přemku, chceš zažívat pocit vděčnosti jednou ročně nebo jednou měsíčně? Takže položil tu otázku, já jsem si odpověděl sám a tím pádem bylo vyřešeno, takže jsem se rozhodl to dělat každý měsíc a tu vděčnost zažívat každý měsíc.
Jo, a já jsem vlastně zmínil to, že člověk čeká, jako až něco bude, protože třeba v rámci té dobročinnosti si lidi říkají, až budu vydělávat 50 tisíc, tak začnu dávat x peněz na nějakou dobročinnost, ale to tak skutečně není. Jo, ve skutečně, pokud lidi nejsou schopní vyžít s tím, co mají, tak nikdy nebudou schopní vyžít s žádnou jinou větší částkou. Jo? Člověk se musí naučit vyžívat s tím, co má. A pokud si tohleto začne nějakým způsobem sugerovávat do svý mysli, že i s tím málem, co má, je schopen se podělit s někým ostatním, tak už je to ten pocit toho mnoha, co máme. Jo. Takže když člověk má málo, když si třeba říkáte, já vydělávám 20 tisíc měsíčně, já nemůžu dát tady 50 korun měsíčně na dobročinnost, člověk si řekne, je to 50 korun, tak si ale spočítejte, kolik peněz utratíte za věci, které skutečně nepotřebujete. A místo toho, abyste si koupili mekáč jednou týdně, tak místo toho ten jeden mekáč můžete využít na něco, co ve vás budí pocit věčnosti. Jo. Že máte dostatek. Super. Děkuju, Přemku. Paráda. Tak ještě někdo něco k tomu? Pár poznámek? Nebo můžu já? Já bych se klidně přidal, jestli můžu. Marku? A jo, jakoby navazuju na Klárku i na Přemka. Ono vlastně ta vděčnost taky jako procitovat a jak jako, já nevím, jo, zlepšovat tu svoji schopnost být vděčnej, protože tak jsem to já vždycky vnímal, že ono čím díl, jo, prostě takhle, ono obecně, aby člověk mohl programovat mozek a nějakým způsobem měnit to své myšlení, tak to, co si říkáme sami, jak na hlas, tak nad tím jako přemýšlíme potichu, když to řeknu takhle, to všechny ty slova, které jakoby si říkáme nebo nad čím přemýšlíme, tak to naše podvědomí to slyší. A postupně nás to jako ovlivňuje. Jo, pokud někdo se chce jako zlepšit v tom tý se svojí schopnosti být vděčný, protože já to takhle vnímám, že čím víc to jako trénujete, tím silnější ten pocit je. Jo, to znamená, když budete používat ty afirmace, jak říkala Klárka, budete každý den si to tý svý mysli jako říkat, že jste vděčný právě teď a budete používat ty konkrétní věci, za který jste vděčný, tak ono to postupně po nějaký době úplně promění, jak jako přemýšlíte. A potom těch věcí, za který jste vděčný, nebude 5, ale 50, 100, třeba i dokonce. A hlavně, čím díl to jako budete trénovat, tím silnější ten pocit je. A já bych obecně jako chtěl tu vděčnost, nebo jako tu důležitost té vděčnosti tady ještě jako vyzdvihnout. Protože třeba, když jsme dělali ty workshopy s tou cestou bohatství, nevím, jestli jste někdo z vás viděli, tak tam se o vděčnosti mluvilo velmi, velmi dlouho a velmi hodně. I jako proč je důležitá, co se týká jako budování nějakého majetku a dosahování jako úspěchu a bohatství jako finančního. Jo, já myslím, že vděčnost je věc, kterou tady můžeme řešit další 2 hodiny asi. Proto já už nebudu nějak jako dlouhej. Ale obecně, pokud se chcete naučit vděčnosti, mluvte o tom, že jste vděčný každý den. A říkejte si tu otázku, proč, jak říkala Klárka. A čím díl to budete dělat, tím víc věcí vás bude napadat, proč vás, za co vlastně můžete být vděčný. A tím jako naprogramujete tu mysl na nějaký, jako, dejme tomu, nadbytek a přitahujete si tím další ty krásné věci do života. Jo, že buďte jako vděční za to, co se děje a za to, co máte, anebo jestli teda to můžu říct na půl huby, nebo jste jako naštvaný za to, co se děje a za to, co nemáte. Jo, ale jsou 2 úhly pohledu, podle mě, jak jako žít. A když žijete jako s věčností a uvědomujete si ty věci, které máte, že vlastně máte jako štěstí, jo, že jste tady, tak tím víc těch dobrých věcí si přitahujete do života. A když se soustředíte na ty špatný, tak tím víc špatných věcí si přitahujete do života. Děkuju, za mě asi všechno momentálně. Děkuju, Marku. Hele, já na to navážu v podstatě, protože mně se líbí, jak jako to vnímáš, že je potřeba to pěstovat, nebo že v podstatě zlepšovat svou schopnost cítit vděčnost, protože já třeba osobně, já jsem to vůbec neuměl, já jsem tak hrozně analytický, že to je pro mě něco, co bylo neuchopitelné v podstatě a bylo pro mě těžké tam procítit tu vděčnost, ten pocit jako takový, takže jsem to měl spíš jak mechanicky, jak říkala Klárka, ale ono to fakt nemá moc velký efekt. Takže jako byl jsem disciplinovaný mechanicky, ale není to, co byste měli jako dělat. A ten pocit, proč je důležitý, tak je důležitý proto,
protože ten váš pocit mnohem víc ovlivňuje podvědomou mysl. A pocit, to je něco tělesného. A v podstatě často my jsme někde nějakým způsobem jako zasekli, zašmodrchaní, máme nějaké, já nevím, emoční uzly v těle jako takovém a ta vděčnost je schopná je rozpustit. Jo? Takže prostě ta vděčnost by měla být procítěna, nebo zpočátku může být třeba mechanická, ale měli byste se postupně tréninkem, tím, jak to děláte opakovaně, měli byste se dostat k procítěné vděčnosti. A pokud s tím máte opravdu velký, velký jako problém, jak jsem třeba já měl, tak buď vás život naučí, že vás jako srazí na kolena a pak začnete být vděční i za malé věci. A to je jedna cesta, ta není úplně vždycky příjemná. A nebo ta druhá cesta je třeba zkuste si na YouTube někde najít nějaké meditace vděčnosti. Jo, mě to celkem jako pomohlo, že jsem se u toho cítil jako dobře a byl jsem schopen nějaké věci jako procítit. Takže můžete třeba zkusit, jo, tady tímhle tím způsobem. A je fakt, že v té jisté cestou bohatství, co máme jako ve skupině ty nahrávky, tak vlastně Wallace the Waitles o tom hodně, hodně, hodně mluví, o vděčnosti, že je to jako způsob, jak se přiblížit ke zdroji všeho, nějaké božské podstatě, k nějaké energii, k něčemu, co nás všechny vlastně nějakým způsobem jako vyživuje. A když jsme schopni vlastně do té podstaty vlastně tu svoji nějakou představu vtisknout, tak se k nám jako dějí jako lepší věci. Jo, takže tohle k tomu, k té vděčnosti jako takové, není to úplně snadné, někdo je přirozeně vděčný a někdo to je pro něj jako strašně složitá věc. Obecně myslím si, že víc, jako ti lidé, co jsou víc analytičtí, tak s tím mají jako větší problém, myslím si osobně. A Zdeněk mi přikivuje. takže... Ano, přesně tak. Já bych k tomu dodal jednu věc. Já si vděčnost píšu už spoustu let a musím se přiznat, že je to spíš jako tím analytickým způsobem. Prostě si řeknu tak, co jsem dneska zažil hezkýho a tak si napíšu, jsem za to vděčnej. A samozřejmě super je, když si píšete vděčnost, tak je super si tam napsat proč. Jako jsem vděčný za to, protože tím člověk zapojí obě mozkové hemisféry, takže to je důležité. Nicméně vrátím se k tomu, co jsem říkal. Prostě inklinoval jsem a stále asi do jisté míry inklinuji jenom k tomu mechanickému neprocítění. Takže jsem vděčný za to, co jsem tady slyšel, za to, že to tady takhle probíráme. A vzpomněl jsem si, že jsem už před nějakým časem na YouTube viděl videa od Nika Vujčiče. Já nevím, jestli ho znáte, jestli jste to někdy viděli. To je takový člověk, který nemá ani ruce, ani nohy. A on mluví prostě k tisícům lidí. A těm tečou slzy a on je motivuje, že i prostě takový člověk, který nemá ruce a nohy, má radost ze života, dokáže být vděčný. To je tak obrovsky inspirativní, že určitě doporučuji, puste si to. Nik Vujčič na YouTube. Jo, toho znám. Jo, to ten, jak jsi říkal, nemá ruce ani nohy, napsal knihu dokonce nějakou a přednáší a učí lidi, jak být vděčný. Natočil film Motýlek, taky vřele doporučuju. Takže on v tom filmu i plave. Wow, tak to je inspirující. Je borec. Je fakt dobrý. On má vlastně jenom takovou, no, jako takovou malou nožičku, že jo, jinak jenom jako chodidlo, že jo, jenom prostě. Ano, chodidlo z těla mu jde. Tak, chodidlo mu jde z těla. A právě když vlastně někde přednáší na život, tak na závěr umožní lidem, aby ho obejmuli. Takže stojívají se prostě na to, aby ho mohli lidi obejmout. A to je úžasný vidět, jak prostě těm lidem tečou slzy, když ho objímají, když prostě mluví. To je velmi silné. Asi si to zase pustím. To mi tady připomíná vlastně jeden citát. Já jsem jeden někde četl a nevěděl jsem, od koho to je, tak to možná bude tenhle pán. A oni se jako ptali, jak může být tak pozitivní, když nemá ruce a nohy. A on se jich zeptal, jak můžou být tak negativní, když je mají. Tak to jako bylo úplně super. To mě teď napadlo, že celou tu myšlenku skrnuje do jedné věty tady. To je postoj. To je fakt, to je postoj brutální. To je bomba.
Dobře, super, děkujem. Takže vděčnost, no, to je téma samo o sobě. Já bych ještě k té vděčnosti, možná to někomu bude připadat, že to nesouvisí, ale může člověk buď být vděčný, nebo může nadávat, a souvisí to s tím, že spousta lidí nadává sami sobě. A já vždycky říkám, mínění o sobě je infekční, což znamená, jestliže někdo řekne, já debil, já, že jo, určitě to všichni znáte, tak jestliže to o sobě používáte sami, tak se může stát, že velice brzo to začnou lidi používat, když o vás mluví. Takže za mě přestaňte si nadávat, buďte vděční za to, že jste takový, jací jste, protože každý jsme potřebný právě takový, jaký jsme. Hlavně já bych Jindro tě doplnil. Ono, když řeknu, já jsem prostě blbej a tak dále, tak to je hlavně sebe naplňující proroctví. Protože prostě ta mysl, ta podvědomá mysl, ta to nerozlišuje, tu srandu, jo, a prostě jde za tím. A podvědomá mysl je nejsilnější vysílač do vesmíru. To znamená, ona to vyšla ještě do vesmíru a nám se to ještě silnější vrátí. Takže to je prostě dva v jednom, jo. To je neuvěřitelně silný. A já, jak vozím ty seniory, tak prostě ty lidi k tomu inklinují. Takže jako občas se snažím je nějakým způsobem převychovávat. Někdy to jde, někdy nejde. Ale je pravda, že několik lidí už mě řeklo, že jsou se mnou rádi, že prostě jsem pozitivní a že občas, když jim něco řeknu, třeba i trošku tvrdšího, tak prostě ode mě to berou. Takže jenom taková moje vsuvka. K tomu dávat si pozor na svou řeč nebo na své myšlenky, tak je jako strašně důležité, protože jednak, které je součástí toho našeho mentoringového programu, to se prostě neustále propírá, protože to je jedno z největších, jako, z největších problémů lidí, které vlastně jako drží na tom místě, ve kterém jakoby jsou. Ale zároveň je to i právě třeba v Biblii, jako tohle je hodně zmiňované prostě na spoustě místech, prostě dávat si pozor na to, jakým způsobem vlastně tu svoji řeč nebo řekněme to své slovo používáte, protože ho můžete používat konstruktivně a k tvoření, anebo ho můžete tvořit jako zničení nebo zničení v podstatě. Jo, takže to je jako, je to důležité. Já jsem to kdysi vůbec nepovažoval, že to je důležité a taky jsem se milionkrát tím jako prořešil. Jo, že proti sobě, proti jiným lidem a tak dále a dneska si víc a víc jako uvědomuji, že to je nezbytně nutné si dávat na tohleto pozor, protože můžete být jako super skvělý, ale pokud tohleto nezvládnete, tak si myslím, že toho úspěchu jako nedosáhnete. Je to složité bez tohohle. Naučit se být disciplinovaný v tom, dávat si pozor na mysl a na jazyk, že to nejde. No, super. Takže vděčnost. Máme pár minut do konce, zkusíme ještě velmi v krátkosti odpovědět na jednu otázku. A uvidíme, jestli to se nějak jako k nám bude vztahovat. Jak prodávat tréninky přes web, je ta otázka. Tak nevím, jestli někdo třeba by rád na tohleto téma nějakým způsobem jako začal. Já mám pár jako podnětů, co bych mohl k tomu dodat. A klidně vlastně můžu začít, já jsem teďka nezačínal, takže to. V každém případě, my jako úplně přímo tréninky v tom mentoringovém programu se jako nezabýváme, ale my využíváme tréninky, nebo ten mentoringový program je celý nastavený tak, že vlastně je tady určité prostředí mentorů a lidí, komunita, která vlastně se navzájem jako obohacuje, vzdělává se a je tady určitě jako vzdělávací systém, ze kterého my čerpáme všichni a vlastně učíme se ty věci, které jsou nezbytné k tomu, aby jsme byli prostě úspěšní, aby jsme se posouvali v životě, aby jsme prostě chápali nějaké věci správně, principy, které v tomhle světě jakoby fungují a v podnikání fungují. Takže tohle to jakoby máme, ale my se nezabýváme přímo jakoby prodejem tréninku jako takových. V každém případě, pokud je to něco, co vy osobně řešíte, tak samozřejmě je zase X variant, které můžete využít. Existují přímo weby, které se tím zabývají. Já je tady asi úplně nebudu jmenovat, ale když se podíváte na Google a dáte si tam vyhledávání, já jsem to zkoušel před tímhletím jako setkáním, tak jsem zkoušel napsat do vyhledávání online kurzy přes web a tam se vám vyjedou 2, 3, 4, 5 webů, které vlastně vy můžete pro sebe sama využít k tomu, abyste mohli třeba nějaké tréninky prodávat. To znamená, jestli máte nějakou
knowledge, jestli máte nějaké znalosti, zkušenosti nebo nějaké dovednosti, něco prostě, co by lidé znali, co by lidé rádi třeba kupovali a co by se rádi dozvěděli a učili se to, tak samozřejmě je na snadě vytvořit nějaký trénink. Trénink, videotrénink, možná audiotrénink, možná nějaké podcasty, možná k tomu nějaké PDF, e-booky nebo prostě cokoliv. Vytvořit z toho nějaký jako program a pokusit se to nabídnout třeba těm webům, které již fungují, a začít to přes ty jejich stránky jakoby prodávat. Což může být jako samozřejmě snadnější, protože prostě nemusíte vytvářet ten svůj vlastní trh, nemusíte vytvářet prostě tu svoji komunitu a nemusíte vlastně tam budovat příliš velkou jako důvěru, protože už si ji jako půjčujete. Půjčujete si ji od těch webů, které už nějakým způsobem jako fungují. A ti návštěvníci, kteří chodí na ty weby, tak pravděpodobně tam chodí z toho důvodu, že ty tréninky tam chodí jakoby nakupovat, nebo že prostě to je cílové místo, kam oni jako jdou, aby se něco naučili. To znamená, když tam začnete přes tyhle ty platformy prodávat nějaké své znalosti, dovednosti, zkušenosti, něco prostě, co zabalíte do nějakého tréninkového balíčku, může to být jednodušší, ale samozřejmě bude vás to stát nějakou část té vaší jako marže, jo, toho vašeho profitu, protože ty platformy si za to něco vezmou. Nebo druhá varianta, druhý přístup je prostě začít úplně na zelené louce, což je samozřejmě mnohonásobně delší proces, je tam spoustu omylů, erorů, chyb a vlastně, když to jakoby takhle uděláte, tak se vám to třeba může samozřejmě poskládat, ale bude to trvat určitě nějakou delší dobu, budete muset nějaké věci zkoušet, budete muset nějaké věci jako testovat a v podstatě postupně se můžete dopracovat k tomu, že budete mít web, na kterém budete prodávat svůj vlastní jako program, budete mít plnou marži, nebudete se muset s nikým jakoby dělit, ale bude tomu předcházet určitě to, že budete muset jako vybudovat jakousi důvěru u těch potenciálních zákazníků jako takových. A zase jsme zpátky u té důvěry, o které už jsme dneska jako mluvili. Ta důvěra je prostě nesmírně jako důležitá, prostě v obchodě, v podnikání, prostě v čemkoliv, co děláte, naučte se budovat důvěru s lidma, aby vám lidé věřili. Protože čím lépe, čím efektivněji, čím schopněji to budete udělat, budete schopni udělat, tak tím více vám bude dařit. A je jedno, jestli to je v konečném důsledku v offline světě, v online světě, prostě platí to všude stejně. Jo, takže to jsou asi jako dva takové nějaké přístupy, které prostě jsou o prodeji online produktu, online tréninku. Nevím, jestli někdo by rád k tomu něco jako dodal, tak dávám slovo. Já bych když tak k tomu rád něco řekl. Chtěl jsem už to zmínit v předchozí otázce, ale paradoxně, když tahle otázka je úplně jiná, tak v tomhle směru to souvisí. Já na svém profilu už asi 2 měsíce každý den dávám video, které jsem nazval jednominutovky. A v podstatě je to o tom, že mám knížku Věřte tomu a dosáhnete toho, a v podstatě v každé té jednominutovce, která trvá 1 až 2 minuty zhruba, tak probírám nějaký odstavec z té knížky. A samozřejmě původně jsem nezamýšlel, že bych z toho udělal nějaký program, jak se o tom Robertem mluvil, ale časem možná k tomu dojde. Ale říkám to tady ze dvou důvodů. Jednak že vlastně se na to můžete podívat, protože to souvisí hodně s tím myšlením a jednak se na to můžete podívat i z tohohle hlediska, jak se třeba tvoří nějaký takový obsah. Samozřejmě nemám to dokonalý, je to plné přeřeku a tak dále, ale prostě učím se stejně jako všichni a myslím si, že to nějakou hodnotu má a to je důležitý, aby prostě to, co děláme, mělo nějakou hodnotu pro ty lidi, nějaký přínos. Ráda, děkuji, Zdeňku. Ještě já bych k tomu chtěla jenom takovou maličkou praktickou záležitost, protože setkávám se s tím čím dál častěji, že sice jsme Češi, ale neumíme češtinu. Takže pokud v tom kurzu nebo v tom, co člověk prodává, že jo, tak používá nějaký slajdy, něco prostě v psané formě, tak ať si tu češtinu nechá radši zkontrolovat klidně ze dvou stran, ale prostě nepůsobí nic hůř, než, nebo aspoň na mě, než když tam
jsou prostě hrubky a překlepy a takovýhle věci. V mluveném slově se to ztratí, ale jestliže jsou nějaký prostě slajdy, tak tam už ne. Jo, něco na tom je, no. Jako je fakt, že lidi někdy dokážou napsat dost zvláštní věci. To je pravda. Super, takže asi toliko jako k těm tréninkům jako takovým. Říkám, my to úplně neděláme. Když byste chtěl to někdo jako probrat, tak můžeme tak nějak jako obecněji. Já mám zkušenost z hlediska jako prodeje v podstatě e-booku, ale to je v podstatě identické. Pokud byste to chtěli dělat jako přes web, tak to chce mít nějakou platební bránu, někde, kde ti lidé budou moct jako platit ty vaše kurzy nebo ten váš program. A určitě to bude chtít dobré napsat, bude to chtít napsat dobrou, takzvanou jako prodejní stránku, to znamená někde, kde prostě budete mít jako popis toho produktu, kde budete cílit na ty emoce a na potřeby toho daného jako člověka. A vlastně skrze to, že ten člověk si to přečte, tak jako by to v něm vzbudí vlastně jakousi ochotu a chuť si tu danou věc jako koupit a pak potřebujete platební bránu. Takže na tom není jako nic až tak jako složitého. No a pak ten kurz někde musíte mít umístěný. To znamená buď webové stránky, nebo už ta platforma jako taková, kterou jsem zmiňoval, ale někde ti lidé potřebují k tomu mít jakoby přístup, takže vytvořit na svých webových stránkách bude potřeba nějakou zónu, někde, kde ti lidé budou moct jako konzumovat ten váš obsah, ale to vám stejně udělá někdo, kdo je jako technicky laděný, kdo se tímhletím zabývá a je to mnohem jako jiný, než prostě se s tím otravovat třeba jako by sám. A nestojí to až tolik peněz. Jo? Takže tohleto je jakoby k tomuhle. V každém případě my máme mentoringový program a vlastně součástí toho mentoringového programu je vlastně jako podnikatelská platforma, na které pomáháme lidem rozjet své vlastně jako podnikání. Není to až tak, že bychom prodávali online kurzy, ale spíš to máme zaměřené na domácnosti a na jejich potřeby, které mají různorodé. A ve skutečnosti, kdybyste se o tom chtěli dozvědět více, tak zase dejte vědět třeba do chatu, nebo prostě dejte vědět lidem, kteří vás do této skupiny pozvali, protože ta platforma jako taková, to, co vám umožní, tak vám umožní vytvořit opakující se pasivní příjem, to znamená něco, co vám rozváže ruce, dá vám lepší životní styl, dá vám více času, dá vám postupně třeba i svobodu a zároveň je to v podpoře toho, že je tady jakýsi mentoringový program, mentoringové prostředí, vzdělávací systém, který máte možnost kompletně využít a máte možnost na tomhleto, na té myšlence, postavit celé své podnikání, svůj úspěch a postupně i třeba celou svou budoucnost. No, takže toliko za mě. Nevím, kdo by se ještě chtěl k tomu nějakým způsobem vyjádřit, protože nám dobíhá 60. minuta, takže jestli máte ještě nějaké podněty k tomu, tak dávám slovo do pranice. Teď. Máme ještě 2 minuty. Jenom bych chtěl zdůraznit to slovo, co říkal Zdenda, krom těch jako věcí, co už padly. Ta hodnota, jo? Jakou hodnotu ten kurz, pokud budete prodávat kurz jako konkrétně, tak jakou hodnotu to těm lidem přinese? A už jsme, jako, myslím si, že některé ty věci, co jsme řešili v té první otázce, co se týče prodeje, se dá jako uplatnit i v tomhle tom případě. Opět bych jenom doporučil, jako co to těm lidem přinese, proč by si to vlastně měli objednat a co z toho budou mít a co se tím naučí případně. Jako jenom si udělat v tomhle tom jasno, protože podle toho ten člověk se rozhodne, jestli má smysl si to zaplatit nebo ne. Děkuju. Super, tak. To bylo asi poslední slovo závěrem. Myslím si, že dneska jsme probrali 3 zase důležité oblasti, nebo minimálně 2 z těch 3 byly podle mého velmi důležité. A těšíme se zase na nějaké vaše další otázky v dalším prostě měsíci, co nám teďka jako běží. A když byste s čímkoliv potřebovali pomoci, dejte vědět. No a přeju vám krásný zbytek týdne, krásný zbytek večera, možná ještě dneska, možná znovu se vrátíme k té lahvince vína, kterou jsme začali dneska před tímhletím vysíláním. A udělejte si příjemný večer a těšíme se, až se zase někdy setkáme a dáme řeč na tyhle ty témata, které nás nesmírně baví. Takže mějte se parádně, posíláme pozdravy všem vám, kdo jste se účastnili online, všem těm, kteří se budete dívat na záznam, do všech koutů České republiky, a ze kterých jste se připojili. Mějte se parádně, přejeme vám hezký zbytek večera.
Taky mějte přeju krásný večer. Ahoj. Přeju hezký večer všem, mějte se, děkuju, Roberte. Ahoj, naschle. Ahoj.